Místa překypující vodou střídají suchá, téměř stepní stanoviště. Na krátkém úseku se zde setkávají zcela odlišné typy přírodních biotopů. Řeč je o území, na kterém se nachází ptačí park Kosteliska. Ten najdete u Dubňan severně od Jarohněvického rybníku. A právě zdejší přírodní rozmanitost je důvodem, proč park vznikl v této lokalitě. Jsou tady místa suchá, písčité hrudy, jsou tady místa mokrá, tady za náma se rozprostírá vlastně největší rozliv v rámci té lokality. A jsou tady mokřady, jsou tady podmáčené lesy a je tady, abych to zhrnul, je tady taková mozaika různých pestrých biotopů a to je zajímavé pro spoustu druhů, nejenom ptáků, ale i ostatních živočichů a i rostlin. My jsme vlastně v loňském roce, v roce 2020, dělali takové zevrubné průzkumy biologické, co se tady vyskytuje a ukázalo se, že výběr této lokality pro budování ptáčího parku byl velmi dobrý, zjistili se tady velmi zajímavé druhy. Smysl toho ptáčího parku je takový, že my vlastně budeme vycházet z takových tradiční péče o tu krajinu, která tady byla v minulosti, jako je třeba sečení nebo pastva a tímto způsobem vlastně bychom rádi zlepšili podmínky v tomto území pro ty zajímavé druhy nejenom ptáku, ale i živočichu. Jihomoravská pobočka České společnosti ornitologické od začátku realizace parku spolupracuje s městem Dubňany. Bez nich by to samozřejmě nešlo, protože se nacházíme hlavně v jejich katastru, ale jsme v kontaktu i s ostatníma obcema, jako jsou Svatobořice, Mistřina, Hovorany. A město Dubňany v současnosti nám poskytlo vlastně část pozemků, kde my jsme začali už s nějakou aktivní péči. A co si o záměru vybudování parku v katastru města Dubňany myslí pan starosta František Tříska? Já bych řekl, že možná i málo kdo ví, co se vlastně za Jarohněvickým rybníkem skrývá. A musím říct, že mě osobně to bylo docela líto, že taková unikátní záležitost, kde je tolik druhů ptáctva a vůbec ta příroda, která je úplně trošku jako z jiného světa, oproti třeba té straně navštěvovanější, takže je takto nepovšimnuta. Takže my jsme velice rádi, že si toho ornitologové všimli a že mají tyhle ty záměry, že mají chuť budovat a my bychom jim rádi v tom samozřejmě pomohli. Věříme a chtěli bychom, aby to, co vlastně vznikne, bylo nejen souladu s přírodou, ale bylo také ku prospěchu všem občanům a aby jsme tam všichni našli tu harmonii, nejen tu s přírodou, ale taky tu názorovou a byli všichni spokojeni s tím, jak co tam vznikne. A co zde návštěvníci a milovníci fauny mohou pozorovat? Přes 160 druhů ptáků, zajímavé druhy bezobratlých, desítky ohrožených druhů brouků a motýlů. Byl tady dokonce zjištěn po 20 letech v České republice vyhynulý drabčík, takový malý hnědý brouček, který byl považován u nás už za vyhynulého a teďka jsme ho objevili, nebo kolegové entomologové ho objevili právě na Kostelíscích. Jihomoravská pobočka si uvědomuje, že území je zajímavé nejen pro pozorovatele ptáků, ale také pro milovníky fauny a flóry z řad široké veřejnosti. Proto zde plánují vytvořit stezky a zpřístupnit lokalitu lidem. V budoucnu se mohou zavítat také studenti v rámci výuky. Už teď jsou tu pro ně totiž připravené výukové programy. Ten park bude veřejnosti přístupný, veřejnost je vítaná. Nechceme ty podmínky vytvářet jenom pro přírodu, ale i pro lidi, protože to je velmi důležité, aby jak místní, tak třeba návštěvníci nebo turisté mohli se sem podívat a bez nich by to nešlo, jelikož je to takovým jako smyslem těch ptačích parků. Česká společnost ornitologická je na začátku budování parku a péče o zdejší území. Jaké s ní má další plány? V budoucnu plánujeme vytvořit stezky, naučné tabule, pozorovatelny, a aby ten park byl přístupný pro lidi. A plánujeme to vytvořit takovým způsobem, aby bylo to nejdůležitější vidět pěkně z té stezky a aby byl
ten park zpřístupněn takovou formou, aby lidé, kteří ho navštíví, aby měli možnost vlastně pozorovat ty nejzajímavější místa a zároveň, aby měli zvěř třeba a ti ptáci klid pro hnízdění a pro sběr potravy a pro život.